Říkají mi Obelix. Tak to je síla. To ještě nic není. Šupy na sana! Hajzle! Budu si parchant. Nějaká drsá, ne? Takovouhle hezkou gáďovku jsem neměl. Biják, ve kterým trojka schování, je tedy nejmenší trapel. Bože, to jsou ale smrdi. Ty se mě díváš do očí a u toho měl žeš? Bože. Učitelé, který nejdou pro ránu daleko a do školy driftujou ve starých fáčkách. Bastardi 2. Ve čtvrtek večír.